Dobrý den, dovolte mi zahájit dnešní seminář pod záštitou pana poslance doktora Vladimíra Zlínského. Dnešní seminář se jmenuje Transformace současného světa s podtitulem Prognóza dalšího vývoje. A na semináři vás později také přivítá předseda SPD pan Tomio Okamura, ale ještě má nějaké vystoupení pro média, takže se k nám připojí o něco později. A nyní předávám slovo panu poslanci Vladimíru Zlínskému. Prosím. Tak děkuji za slovo. Já jsem moc rád, že jsme mohli udělat v podstatě tento poslední seminář v tomto volebním období. Tento seminář navazuje na ten předchozí seminář červnový, který měl trošku jiný název, ale v podstatě to téma bude velmi podobné. A udělali jsme to proto, protože už v tom červnu někteří lidé se nemohli tehdejšího semináře zúčastnit, protože měli povinnosti jako pedagogové, tak jsme je pozvali na tento seminář a v podstatě budeme pokračovat v tom tématu. A to téma je poměrně široké, takže já si myslím, že tady uslyšíme mnoho myšlenek, mnoho názorů, námětů, jakým způsobem se bude odvíjet vývoj ve světě, v Evropě i u nás. A já se přiznám, že vzhledem k tomu osazenstvu, které tady máme, těm přednášejícím, tak kteří jsou někteří noví, někteří jsou ti, kteří už tady přednášeli na tom minulém semináři, tak uslyšíme mnoho zajímavých názorů a já vždycky říkám na svých seminářích, že mám rád, když to není jednomyslné, tak jak na semináři, které pořádají vládní strany, kde je to jednomyslná kakafonie, tak já jsem rád, když tady uslyšíme různé názory a já si myslím, že právě z těch různých názorů se tříbí to správné řešení a já si to dovolím říct na rovinu, složité budoucnosti, ale na druhou stranu i nadějné budoucnosti, která nás čeká. Děkuji. Ještě k organizaci dnešního semináře. Po prvním panelu, který probere téma, jak se změnil svět za poslední 4 roky, bude přestávka, během které si můžete dát drobné občerstvení a pak bude následovat druhý panel, jak zabránit úpadku Evropy a České republiky. Nyní tedy zahajuji první panel, ve kterém postupně vystoupí pan doktor Hejlek, pan docent Radim Valenčík, také já, a pan magistr Michal Semín. A poprosím tedy pana doktora Hejlka o jeho vystoupení. Máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za pozvání. Jo, abych byl slyšet. Jo, ano. O tom dneska nebudu mluvit, ale pravda je, že já patřím mezi ty, kteří jsou silně na štíru s technikou. Jak v praxi, tak v teorii. Takže úvodem musím, prosím vás, se trošku omluvit. Mou vinou v špatné komunikaci došlo k tomu, že ten můj příspěvek nebo těch mých pár poznámek má titul, který se k tomu vůbec nehodí. Já se za to omlouvám, je to moje vina. O nadějích nebudu mluvit vůbec. Spíš jsem se chtěl zamyslet nad tím, jaké symptomy civilizačního a národního úpadku můžeme sledovat v našem současném životě. Odpíchnu se od toho, že od současné situace. Máme před volbami a ty volby jsou v době, která je poměrně dosti bouřlivá a vynesla na povrch určité politické problémy. Některé takové typické politické problémy, jako já nevím, rozpočet nebo i takové věci zase abstraktní, abych řekl třeba svoboda projevu, to je celkem jasná politická problematika. Ale některé z nich si podle mě vyžadují trochu jiný pohled
protože to jsou nejen problémy politické, ale jsou to zároveň symptomy kulturně civilizační krize, kterou tato atlantická civilizace a bohužel my s ní procházíme. Já se zastavím u některých těch symptomů, či u některých těch politických problémů, ale zároveň pak poukážu na to, že od nich vede cesta k dalším, které jsou s nimi spojeny a které ku podivu v tom veřejném prostoru příliš odezvu nemají. A velice by si ji zasloužili, protože jsou rovněž velmi palčivé. Já jsem si to rozdělil do několika, asi do 5 takových okruhů a začnu okruhem, který se týká téměř každého z nás. Nazval jsem si ho rodina a porodnost. Bylo by asi zbytečné tady omílat, jak strašně je v krizi současná rodina, jaké útoky jsou na ní ze všech stran podnikány. Chtěl bych tady zdůraznit některé ty problémy, které jsou asi všem známy, a pak se dostat k těm druhým. Takovým problémem samozřejmě je a velice ožehavým homosexualita. Co s ní? Dříve byla považována za nemoc, což bylo podle mě nejlepší zařazení tohoto jevu. Dnes existují dohady, podle mě zcela zvrácené o tom, zdali mají ti takoví dva jedinci tvořit rodinu, nebo zdali dokonce nemají mít děti a podobně. Toto je problém, který se obecně přetřásá. Proč, nebo v čem tkví ta konfliktnost? Ta tkví v tom, že vládní ideologie, které někdy říkáme, jak jsme si tady říkali s kolegou Valenčíkem, se říká progresivismus, vychází ze zcela zvráceného pojetí lidské svobody. Já bych se ale na to podíval ze zcela jiného hlediska. Člověk je určen k tomu, aby žil, a ten život se musí nějak kontinuovat, musí přicházet do dalších generací. A považuji za čistě úpadkový jev každý, který toto přirozené plynutí života nějakým způsobem zpochybňuje. Takže třeba u té homosexuality je podle mě tomu tak, že to je jev, který je třeba tolerovat, ale nelze ho podporovat ani jiným způsobem povzbuzovat, protože je to samozřejmě, jak já rád říkám, suchá větev lidstva. Jo? Neplyne z toho přirozeným způsobem potomstvo. Dokonce ještě problematičtější je to, co já ošklivým způsobem nazývám přešívání a čemu se říká, jestli se nemýlím, transgender a tranzice a podobně. To je samozřejmě zcela zvrácené a nechci to dále komentovat. Dokonce to došlo tak daleko, že lidem ve jménu takzvané svobody je dáno na výběr, jakou identitu si vybere. To je naprosto nesmyslné. Jak když jsem slyšel, jak jedna paní říkala, že když byla na první třídní schůzce na gymnáziu svého syna žít a říkali, že jeden ten jeho spolužák se domnívá, že je koněm a že není možno mu to vymlouvat, tak to už je samozřejmě úplně na hlavu. To jsou tedy takové zjevné fenomény. Důležité je, že všechny vedou k tomu, že prudce klesá porodnost, což je velice závažný problém. A dokonce to jde tak daleko, že někteří politici se domnívají, že není ani správné o tom mluvit. Takže to je velice důležitý, široký problém. Samozřejmě patří sem i množství potratů. To je strašlivá věc. A já, když jsem nedávno zjistil, že byl činěn nějaký průzkum mínění našeho obyvatelstva a že většina lidí souhlasí s potraty a dokonce i s eutanází, tak se mi udělalo špatně. A říkal jsem si, oni nejen ti politici ve své většině,
ale bohužel i to obyvatelstvo je prostě na scestí. Dalším takovým jevem, který sem patří a který vůbec není nebo nevyžaduje si nějakou zvláštní pozornost, je to, čemu já módně anglicky říkám double single, nebo jak se dříve říkalo, žití na hromádce. To znamená úplné rozrušení instituce manželství. No? Všude se dovíte, vždyť je to jenom papír a podobně. Já mám jednoho oblíbeného myslitele společně tamhle s profesorem Budilem, i když každý se na něj díváme asi trochu jinak, a to je Giambattista Vico, který říká, že k žití národa patří 3 věci. Náboženství, které ho spojuje, jakási společná myšlenka, za druhé propracovaný systém manželství a za třetí, jak tomu se taky dostanu, úcta k předkům a důstojné pohřbívání. Tím přecházím vlastně k druhému komplexu, který je hned vedle, a to se týká už ne dětí a jejich rození, ale naopak stáří. Podívejme se jenom na ty tahanice kolem důchodového věku. Z člověka je dělán pouhý stroj, něco, co můžeme nějakým způsobem, zvláštním způsobem ovládat. A samozřejmě to, že se prodlužuje průměrný věk člověka, ještě neznamená, že se prodlužuje jeho schopnost pracovat. Čili ono se to stáří prodlužuje. Což je opět něco, s čím si liberální politikové nevědí rady, ale oni si s tím vědí podle mě rady až moc dobře. Takže v některých zemích, jako je třeba tak zvrácená země, která jako je Velká Británie, vyloženě tlačí lidi k eutanázii. Dokonce, možná, že někdo to zná lépe, ale podle současného systému dědických daní zdědili někdo po rodičích, kteří byli starší 70 let, tak platí obrovské dědické daně, že to nechal dospět tak daleko a ty rodiče nechal prostě takhle vysoko dožít. To je prostě už jaksi zvrácenost nejvyššího typu. Tím se dostávám k třetímu komplexu a tím je problém obyvatelstva země jako takového. Velice správně strana, jímiž jsme dnes hosty, zdůrazňuje problémy migrace. To je rovněž narušování kulturního národního prostředí, rozbíjení národa, rozbíjení přirozených vazeb. Ale zase bych řekl, je tu problém k tomu komplementární, kterému se moc lidé nevěnují, a to je problém emigrace. Je dnes zcela běžné, že naši mladí lidé odjíždějí do ciziny a tam žijí. To taky není v pořádku. A zase to nelze omlouvat takzvanou svobodou. Bylo by třeba, aby ti, kteří jsou schopní, byli zde, tady doma. Ano, vyjet si ven a získat tam zkušenosti je výborný, to je správný. Ale rozptýlit se do ciziny a jak si vymizet z národa, to je velmi špatné. Podívejme se třeba na problém, který je speciálně u lékařů. Ti neustále hrozí, že pane doktore, že se budou živit někde jinde a nebudou se starat o příslušníky svého národa. Takže já bohužel chodím hodně k doktorům a polovina z nich jsou cizinci. Takže my to musíme dohánět tímhle. A tady se dostáváme znovu k té imigraci, kde nejde jenom o to, že to je taková ta nežádoucí imigrace. Ale bohužel je to i ta, která se zdá být žádoucí. To znamená, začínají existovat povolání, jako jsem teď uvedl ty lékaře, kde už nemáme vlastní lidi, kteří by to dělali, to zaměstnání. To je strašná věc. S tím samozřejmě souvisí celkový postoj k národu.
což je věc, která se stále více v evropských zemích projevuje a kde ty slušné politické strany se proti tomu stavějí. Naopak, co je zase proti tomu, je jev také všeobecně známý, a to je kosmopolitismus. Dnes se považuje kosmopolitismus za věc velice kladnou. Já se rád dívám na různé dokumenty a cestovatelské firmy a podobně. Říkám, ano, to je takové kosmopolitní město, což je pochvala toho města. Ve skutečnosti je takto chválen podivný Babylon, jak se dříve také oprávněně takovýmhle velkoměstům říkalo. Konec konců ten výraz kosmopolitismus si vymysleli stoičtí filozofové, v době, kdy antické Řecko bylo v totálním úpadku. Kosmopolitismus prostě je jednoznačně úpadkový jev. Dalším takovým, jsme u toho 4. komplexu, dalším takovým problémem, který se hodně přetřásá, je ten takzvaný Green Deal. Samo za sebe mluví to, že se používá toho anglického výrazu. Jo? Ačkoliv Anglie už není v Evropské unii, přesto se tento jazyk stále používá jako mezinárodní dorozumovací prostředek, což rovněž považuji za tragédii. Většinou se mluví o tom, jaké je to ekonomické oslabení národa. Ale já zase tady poukážu na jeden problém, který se zcela opomíjí a špatně se vykládá. V rámci takové té dekarbonizace lidstva je zde ještě to, že se jako velice žádoucí, a teď se prosím neletněte, jako velice žádoucí jev podporuje vegetariánství a veganství. Pod záminkou toho, že se vlastně jedná zase o svobodu člověka, co může jíst a co ne, se tady vytváří zase ideologické zmanipulování vlastně, řekl bych, gastronomie. Tady je nám vnucováno, že určité věci musíme a určité věci nesmíme jíst. Křesťanství je úžasné v tom, že dovolí jíst všechno, na rozdíl od mnoha náboženství, nebo většiny těch ostatních velkých, které právě ten lidský jídelníček uměle omezují. Takže zde máme typický příklad zase úpadku, podle mě. Jednou mě jedna vegetariánka říkala, že je vegetariánkou, protože jezení masa způsobuje agresivitu. Když jsem jí na to odpověděl, jsem říkal, ano, madam, zřejmě proto byl vegetariánem Adolf Hitler, že? Na závěr, prosím, se chci ještě podívat na takový nejširší komplex, který vypadá velmi nenápadně. Nevím, jak jsem ho nazval, celková morálka nebo jiné morální úpadkové jevy. Z nich takový samozřejmý, ale bohužel spíš jako kriminální jev se berou drogy. Ale zapomíná se na jednu drogu, která je opravdu strašná a současné lidstvo ničí a i předchozí civilizace ničila. A tady opět vás nabádám, nelekejte se, prosím vás, je to zábava. Show business. To, že je možno vydělávat zábavou tak obrovské peníze a je to podporováno, je opět další zrůdnost. Víte, že se říká, ano, ubavíme ty lidi až k smrti. Je známo, že se mluvilo o tom, jak úpadkový Řím chtěl skorumpovat obyvatelstvo chlebem a hrami. To je přesně toto. Dnes jsme korumpováni tou globální plutokracií těmi hrami. Od počítačových her až po profesionální sport. Takže tomu by se podle mě také měla věnovat pozornost. Takže tím jsem dospěl až k odstavečku závěr, ve kterém bych rád řekl, že dobří politikové by si dnes měli uvědomovat,
že mnohé takzvaně jenom politické problémy mají svůj širší rozměr. A trošku se na ten širší rozměr, na ten kulturně civilizační rozměr podívat. Vynést na světlo i ty vedlejší příznaky, které se dnes dají celkem jako něco benigního. Já jsem moc rád, že jsem byl sem pozván panem doktorem Zlínským, který jedním z takových politiků, který si tohle uvědomuje, je. A proto neustále vyzývá diskusi o těchto problémech, i když se s ním pak bavím soukromí, tak se ukáže, že se ve strašně moc věcech neshodneme, ale je důležité, že o nich přemýšlí a jak říkám, přemýšlet by o nich měli i ostatní. Děkuju. Moc děkuji panu doktoru Hejlkovi za jeho opravdu originální pohledy, které nás nutí k dalšímu zamyšlení. A nyní bych poprosila pana předsedu SPD Tomia Okamuru o jeho úvod. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, drazí přátelé, vítám vás tady v Poslanecké sněmovně, možná naposled, ale myslím, že si to tady to odpoledne, doufám, že si hezky užijete. Dneska je tady seminář s názvem Transformace současného světa. Děkuji organizátorovi, panu doktorovi a poslanci SPD Vladimíru Zlínskému za možnost vás přivítat a říct si pár slov k tématu, které je na jedné straně závažné, ale které je také věčné. Naším tématem jsou změny ve světě, ve společnosti, mezi námi. Jak řekl klasik, dějiny máme proto, že se pořád něco děje. To je fakt. A pravdou je také fyzikální zákon o akci a reakci. Nic se neděje bez příčiny. Kořeny toho, co se dnes děje a bude dít, jsou staré jak 1000 let, tak třeba i v událostech před několika lety. To ovšem znamená, že to, jak svět bude vypadat, závisí i na tom, co my uděláme dnes. Pokud jde o svět, vidím světelko na konci tunelu. Stále největší velmoc světa, USA, radikálně změnila svůj přístup k ostatnímu světu i vnitřní politiku. Skončila s fašizujícím liberalismem, s likvidačním pseudozeleným šílenstvím a začala alespoň trochu komunikovat s Ruskem. To vše pravda ve snaze zachovat si velmocenské postavení, což je ovšem už nemožné. Země takzvaného globálního jihu, země BRICS a Šangajské organizace spolupráce se už blíží nebo překročily celosvětovou převahu, a to politickou, ekonomickou i vojenskou. To pozitivní je, že tyto země hlásají multipolární svět. Tedy to, co mimo jiné prosazuje SPD. Tedy svět, kde všechny země spolupracují jako rovný s rovným, bez ideologických škatulek a různého omezování. Tam, kde je vzájemně výhodná spolupráce, tam je minimum prostoru na nepřátelství, než kvůli válku. Bohužel poslední léta zradikalizovala evropské elity, pro které je válka poslední šance, jak se udržet u koryt. Válka znamená nejen zbrojení a miliardy na scestný pokus o oživení ekonomiky Evropské unie právě tím zbrojením a právě tou válkou. Ale znamená to také válečný stav i ve vlastních zemích. To znamená cenzura, omezení občanských práv, diktatura vládnoucí garnitury ve jménu boje s vybraným nepřítelem. Bez válečné propagandy by tyto politické elity skončily. Vážení přátelé, naším úkolem je jednak veškeré zlo, které se nám tu v posledních letech nahromadilo, pojmenovávat, ale také odstraňovat. Cíl je jednoduchý. Je to cíl, ke kterému směřuje naše společnost po tisíciletí. Je to společnost, ve které vládne spravedlnost, mír, prosperita a svoboda. Nejlepším prostředkem k tomu je demokracie, tedy vláda lidu, nikoliv vybraných elit, které lid ovládají pomocí propagandy a volebních podvodů. Volebním podvodem přitom primárně teď myslím fakt, že fakticky všechny strany, které se ujaly vlády, vždy své sliby porušily. Podvedli voliče a dělali to, k čemu jim občané nikdy mandát nedali.
To platí mimochodem i o Evropské unii. My jsme přece vstupovali do naprosto jiného svazu zemí, než jakým se po Lisabonské smlouvě Evropská unie stala. I referendum o vstupu do Evropské unie bylo podvodné, protože nám elity zatajily skutečné plány a realitu. I proto se eurobruselští politici nového referenda bojí. Vážené dámy a pánové, drazí přátelé, na všechny negativní změny, které se udály a které hrozí, a je jedno, zda to jsou emisní povolenky, migrace nebo totalita, je skutečně jediný lék. Je to skutečná svoboda a skutečná demokracie. Pojďme tedy dělat vše, abychom svobodu a demokracii prosadili. Děkuji vám za vlídnost a pozornost a přeji hezký den v Poslanecké sněmovně. Děkuji panu předsedovi za jeho vystoupení a nyní bych požádala pana docenta Radima Valenčíka, kandidáta věd, o jeho příspěvek. Já děkuji za pozvání a... Prosím zapnout si mikrofon. Já jsem to zmáčkl, jo, už je zapnutý. Tak. Děkuji za pozvání a za to, že jsem se mohl setkat. Je to dobrý? Tak to jsou rád. Já taky s tou technikou na to. Možnost setkat se s řadou zajímavých lidí a dokonce v takové úpravě, která je úplně optimální, protože to je pracovní, vidíme na sebe vzájemně a je to mnohem příjemnější, než když někdo mluví od někud zhora. To já mám vždycky trému, i když mám tady také, protože tady jsou významné, krásné dámy, které znám i z dřívějších akcí, a kde jsem nemluvil, když mám mluvit, tak jsou lehce z toho trémovaný. Já jsem si všiml takové zajímavé věci, že když jsem se díval, jak politické subjekty, které kandidují ve volbách, kolik dělají akcí, které mají osvětově badatelský charakter, kde se chceme k něčemu dobrat, kde chceme podiskutovat o problémech, kde chceme dojít k větší shodě, tak nejvíc těch akcí má SPD, anebo se účastní SPD těch akcí. Je to zajímavé, ale je to doložitelné. Já bych to třeba čekal od ANO, ale to dává přednost těm ksichtovým billboardům, jak já tomu říkám, a šaškování a prostě seriózní rozpravy by měly mnohem více probíhat v rámci volební kampaně. Já vždycky říkám, kromě jiného, že každý volič, který přemýšlí a chce se dozvědět co nejvíce, tak má někdy z hlediska neformálních rozhovorů, které vede v rodině, na pracovišti a při jiných příležitostech větší palebnou sílu než drahý billboard. A jsem rád, že SPD je tou stranou, která se na takové voliče obrací. Pokud se týká toho mého příspěvku, já jsem ho nazval možnost a význam emancipace středounijního prostoru. To je definici základních pojmů. Já pod středozemním prostorem chápu ten austrijský, jo? To jsou země nám blízké, Slovensko, Maďarsko, i Polsko, čili bývalá V4, Rakousko. Velmi lituji toho, že se nevyužil té možnosti rozšířit ten prostor o Rakousko, což by znamenalo automaticky o Slovinsko. Proč? To je prostor, který tradičně hájil tu západní část Evropy, pokud budeme mít na mysli velkou Evropu, před různými nájezdníky z východu, když to řeknu takhle, ať už to byli Turci, Osmanská říše a předtím, a kteří si nevytvářeli systematicky kolonie v tom smyslu drancování jiných zemí. A snad i proto se tento prostor stal takovým žehlením si mindráku těch zemí, které o své kolonie přišly. My jsme vlastně oběti určitého specifického typu neokolonialismu, který se nejvíce snad projevil v tom, když se po nás chtělo, aby jsme se za kolonialismus omlouvali. Takže tady ten prostor pro emancipaci nepochybně je a týká se zejména těch zemí, které jsou uvězněny v té kleci Evropské unie, která není tak svobodná, jak se deklarovala. Já třeba bych mohl ocitovat článek A zakládající smlouvy Lisabonské, který, pokud si vzpomínám, tak říkal, že hlavním cílem Evropské unie je co nejvíce přiblížit rozhodování občanům. A my jdeme přesně touhle cestou. Navíc, proč ten středounijní prostor? My musíme uvědomit si, že ten svět
se nějakým způsobem přeformátovává. Hodně se mluví o tom, že Spojené státy ztrácí pozici monopolu na globální moc. A ten proces je složitější. Já se domnívám, že probíhá na to přeformátování ve stylu 4+0. 4 mám na mysli asi podle současné váhy Spojené státy, Čína, Rusko a Indie. Ta Indie bude hrát významnější roli, zejména až Spojené státům dojde, že se oni musí opřít a že se oni mohou opřít, protože mimo jiné Čína a Spojené státy a Indie mají velmi podobnou zkušenost s kolonizační politikou určitého typu, kvůli které se svým způsobem emancipovali. A ta 0 to jsme my, bohužel, teda Evropská unie. Tím více je nutná emancipace středounijního prostoru, která v tom globálním dění může sehrát nesmírně významnou roli. A na ten středounijní prostor může navázat integrace všech těch středoevropských zemí, což je o něco širší oblast, nebo jak se někdy říká, toho podunajského prostoru. Všechny země k sobě mají blízko, protože přece jenom se budeme muset opírat o ty země, se kterými jsme určitým způsobem příbuzní historií, institucionální správou, která je neopomenutelná, ekonomickou spolupráci danou ve své době vysokou hustotou železniční sítě a podobně, a také historickými zkušenostmi. Do tohoto bych ještě řekl jednu takovou poznámku, jak do tohoto zařadit Trumpovu politiku. Tak on se snaží vrátit Spojené státy do hry jedné z vůdčích mocností. Nemyslím si, že by usiloval o monopol a přitom naráží na 2 problémy. Na to, že mu ujíždí Čína a na druhé straně jeho hlavní boje proti tomu vetřelci přímo v těle Spojených států, protože tam donedávna byla ta moc toho bidenovského typu. Já se domnívám, že jedním z významných procesů, který dneska probíhá, je proces debidenizace Spojených států, to znamená přestává vládnout Deep State, což není přesné označení, protože to není ani Deep, ani State, to jsou supervrchní elity a se státem nemají nic společného, který se dneska přestěhoval spíše přes tu Británii do toho prostoru Evropské unie plus Británie a naopak u nás probíhá zcela zjevně bidenizace Evropské unie, pokud se podíváme na typ jejich reprezentantů, jejich úroveň a jejich roli poskoků, poslouchajících pokyny a nikoli schopných samostatně se rozhodovat. Tu emancipaci středounijního prostoru vidím ve 3 dost propojených oblastech. Vytvoření podmínek pro nenechání se vydírat surovinovými a energetickými vstupy, kdy my kupujeme i vlastně elektrickou energii přes prostředníky. To je úplně absurdní. Že? Čili emancipace v oblasti vlastní ekonomické a surovinové politiky. V oblasti sociálních systémů a potom i samostatná geopolitika. Pokud se týká té geopolitiky, možná, že je tady to přání otce myšlenky, já se domnívám, že to přeformátování světa 4+0 je dneska hodně vedeno, pokud se týká těch 4 supervelmocí, v takovémto metternichovském stylu, aby nikdo nepřečuhoval, že ty myšlenky jsou většině inspirující. Kromě jiného oni vycházejí z Kissingerova pojetí a Kissinger psal doktorskou práci právě na Metternicha. Jeho vklad pro moderní globální politiku je nedoceněný. A to, že dožil u nás, je taky dobré. Měli ho tam rádi. A on sám to považoval za nejšťastnější období svého života. Například u Maďarska i Slovenska vztahu k Evropské unii vidíme, kam až je schopné současné vedení Evropské unie sáhnout. Úplně paradoxně. V době, kdy se dochází k tomu, kdo skutečně stál za Nord Stream 2, když jsou první dopadení a když se ukazuje, že sami to se svými technickými možnostmi nemohli zvládnout, tak Ukrajina si troufne bombardovat mezinárodní tranzit surovin a Evropská unie místo, aby se zastala členské země, tak vlastně fandí agresorovi, fandí mezinárodnímu teroristovi. To se nedá jinak nazvat. K tomu možná jedna poznámka ještě, tady se vyčítá, že někdo nechce nějaké příměří, ale co je to za příměří? To příměří, jak si ho představuje vedení Evropské unie, představuje
přestávku v boxerském zápase, kdy jenom ty trošku unavený boxery, aby se mohli do sebe pustit. To není žádné řešení. A řešení nemůže být založeno na jiném než rovnoprávném vytváření bezpečnostních záruk. Kdo to chce dělat jinak? A teď to řeknu naplno. Tak je agresor. Je skutečný agresor. Jakmile někdo odmítne vytvářet rovnoprávné záruky, tak to je přesně definice agresora, protože on vyvolává další a další kolo a připravuje účastníky konfliktu na hrocení. Mimo jiné, někteří mí známi říkají, že to je proto, aby se mohli prodávat zbraně a jak se na tom namastí ty fabriky a já se, ty vojensko-zbrojní komplexy a tak dále, ale já se domnívám, že tam je jiná role toho, proč hrotí ty konflikty. Oni napáchali totiž tolik škod a ty struktury moci jsou natolik kompaktní, že se snaží překryt svoji vlastní tou podobu, jak ovládají svět a jakou škodu přitom nadělali. Jo? Že to je efekt překrytí toho hrocení mocenských konfliktů. Tím pádem je to i mnohem nebezpečnější. Já se budu tady koukat k vám na hodinky, protože já jsem zapomněl mobil doma, který používám místo hodinek a odhadl jsem, že kolega vystupoval 20 minut, takže není slušné tady tohle přetáhnout. Snad jenom tedy velmi stručně, já za tu příčinu vidím fenomén, který nebudu rozvíjet. Těm, co mají ten papír, tak jsem to napsal. Já tomu nazývám poziční investování a z toho se musíme vymanit, čili přeměna majetkové výhody ve výsadu a to na úrovni jednotlivců, ale i zemí. Jo? Když využívám majetkovou převahu, abych mohl druhého diskriminovat. Já jsem našel krásný vtip od Renčina, který zní takto. Jeden říká druhému, svoboda jedince končí tam, kde začínají peníze druhého. Ono se to dá vyjádřit i teoreticky a tam si myslím, že určitý prostor, ale na ten tady asi nebude čas. Grenčin byl vůbec génius. Tuhle se mě dostal do ruky jiný jeho vtip, kdy sedí muž před obrazovkou v křesle, na obrazovce se objeví hlasatelka a říká, dnes na přání většiny diváků nebudeme nic vysílat. Úplně na závěr. Myslím si, že velmi důležité bude ještě do konce voleb, ono je pořád ještě hodně času svým způsobem, ještě drsněji, a už to tady zaznělo obou těch, kteří mluvili přede mnou, otevřít penzijní problematiku. Prostě není žádný důvod, aby se dělaly restrikce. Ono to souvisí vlastně s tím, že v současném světě se střetají dvě tendence. Restriktivního řešení problému, ale Klaus Schwab a jeho epigoní, a řešit to perspektivním způsobem. Všechny problémy penzijního systému, které souvisejí s určitou populační vlnou, tak jsou řešitelné vytvořením dostatečných stimulací pro všechny zúčastněné, nejen pro klienty toho průběžného penzijního systému, ale pro všechny, kteří mohou ovlivnit to, aby docházelo k motivování, k prodloužení doby produktivního uplatnění. Tam jsou dostatečně rezervy, aby byl systém stabilní. Naopak, jakmile děláme restrikce, podrýváme důvěru v penzijní systém a to se vrátí jako bumerang ještě o větší destabilitou. To je podle mě největší vnitropolitický zločin, který napáchala tato vláda. A Jurečka nikdy nevysvětlil, proč změnil své stanovisko, protože on sám říká, že je nesmysl paušálně prodlužovat dobu odchodu do důchodu. Takže ukázat, že tady že mimo jiné v důsledku covidu se zkrátila doba dožití o 2 roky. Statisticky stačí se podívat takže tam se lže ve velkém, ale hlavně opravdu stačí vytvořit dostatečně účinné motivace, aby ten penzijní systém se stal silnější, robustnější, stabilnější a hlavně přátelštější, protože kdo může a chce, ať se uplatní delší dobu, ať z toho má dostatečnou výhodu, ale ať je solidární s těmi, kteří z řady důvodů nemohou. A takovéto řešení existuje. A to už mluvím moc dlouho. Takže moc ještě jednou děkuji. Rád se dívám na velmi příjemné tváře kolem a těším se na další vystoupení. Pane
Pan předseda Okamura už má další pracovní povinnosti, jsme velmi rádi, že mezi nás zavítal. A nyní předám slovo panu magistru Michalu Semínovi. Už ho ani výhoda je, že na těchto seminářích už vás ani nemusíme podrobně představovat, jak jsme dělali na začátku, protože vaše profesionální pověst, jak bych tak řekla, už hovoří za vás. Prosím. Tak děkuji za slovo, děkuji za pozvání, milé, a já navážu vlastně na poslední svůj příspěvek na semináři SPD, kdy jsme se zamýšleli nad příčinami a důsledky jevu, který můžeme považovat za demografickou zimu. Rodí se málo dětí, společnost jako celek stárne a nezdá se, že by se ten trend v dohledné době nějak otočil. Já se k těm jednotlivým tezím nebudu vracet, s výjimkou jedné jediné, a tu rozvedu právě v tom svém dnešním příspěvku. Takže já budu citovat a ta teze zní: úbytek a stárnutí našeho vlastního obyvatelstva dále posílí s odkazem na potřeby trhu práce, migrační tlaky. No a SPD, jímž je tedy Vladimír poslancem, já bych si upřímně přál, aby jim taky zůstal, je známé svojí principiální kritikou nelegální migrace. Nulová tolerance, to zaznívá, že od Tomia Okamury dalších politiků hnutí. A za tento postoj a jeho prezentaci na veřejnosti čelí Tomio Okamura i celé hnutí zcela skandálně trestnímu stíhání. Já se ale nelegální migraci věnovat nechci. Za ještě závažnější problém, ovlivňující budoucnost našeho kontinentu a s nimi budoucnost naší kultury a identity, totiž považuji, a Jiří Hejlek už to tady řekl, migraci legální. Přestože je obtížné kvůli neúplným datům a rozdílům v definicích a metodologiích sběru těch dat napříč členskými státy stanovit nějaký přesný poměr té nelegální a legální migrace, tak nejčastěji uváděným odhadem je 5:1 ve prospěch legální migrace. Pojďme se podívat k našim nejbližším sousedům na západním, tedy do Německa. V roce 2023 vydalo Německo přibližně 1,3 milionu povolení k pobytu občanům zemí mimo Evropskou unii. Z toho asi 30% jsou migranti z Asie, přibližně 20% jsou cizinci ze Středního východu, Sýrie, Irák, podobně. A kolem 10%, je to celkem asi 130 000 migrantů z Afriky, těch legálních tedy, no, jako je Maroko, Alžírsko, subsaharská Afrika a podobně. V roce 2024 se počet mírně zvýšil díky uvolnění pravidel pro kvalifikovaný pracovníky. Téhož roku podepsalo Německo s Keňou mezinárodní dohodu, která umožňuje vstup kvalifikovaných i méně kvalifikovaných keňských pracovníků do Německa. A to až do výše 250 000, zejména v profesích, kde má Německo nedostatek lidí, například v dopravě, zdravotnictví nebo IT. Podobně je na tom Velká Británie, kde počet legálních migrantů z cizích kultur také převyšuje 1 milion. Paradoxně ten počet vzrostl po Brexitu. V dalších zemích západní Evropy pozorujeme v zásadě stejný trend. Tak není důvod se tu zdržovat čísly a statistickými údaji. Podstatou toho mého úvodního sdělení je, že demografická proměna Evropy není primárně způsobena nelegální migrací, která je do jisté míry nárazová, jako ten katastrofální rok 2015 Wir schaffen das, teď v pátek, že to bylo přesně 10 let od pronesení tohoto památného výroku. A pak jsou zase roky, kdy ten počet nelegálních migrantů je třeba i řádově nižší. Ale ten problém je ta migrace legální. Téma boje s nelegální migrací se navíc v těch posledních možná 2-3 letech to se v zásadě stalo něčím povoleným. Před důsledky merkelovské politiky dnes varují i mnozí mainstreamoví novináři a politici.
Ale všimli jste si nějaké opravdu hluboké kritické diskuze o dopadech migrace legální? Já ne. V těch režimních médiích žádná diskuze neprobíhá. Přitom je to právě ona, která má lví podíl na tom, čemu se říká velká výměna. S tímto termínem přišel francouzský myslitel Renaud Camus a stálo ho to kromě veřejné ostrakizace zápis v trestním rejstříku. Byl dvakrát podmínečně odsouzen, jednou v roce 2014 a podruhé někdy před 5 lety za takzvané vyvolávání nenávisti. A přitom ta jeho základní teze zní tak, že ve Francii, ale teda i v dalších západoevropských zemích dochází k demografickému procesu, při kterém je to původní evropské obyvatelstvo řízeně nahrazováno přistěhovalci, primárně ze zemí subsaharské Afriky a Magrebu. No a tím, jak se mění skladba obyvatel, bude se měnit i kultura a civilizace. A Camus říká, že po této velké výměně už francouzská historie nebude historií Francouzů, protože zemi budou obývat lidé jiných obyčejů a norem, než jsou ty naše helensko-křesťanské. Tolik Camus. Já když kdykoliv píšu nebo hovořím na toto téma, jak se snažím vyhýbat termínu migrační krize. Protože krize evokuje něco takového náhlého, nečekaného, něco, co vlivem prostě vnějších faktorů přišlo a po použití vhodných prostředků zase odejde. Ale ta demografická proměna západoevropských společností, ta je výsledkem dlouhodobé a cílovědomé politiky uplatňované po desetiletí. Sem patří třeba Schengenská dohoda, která v roce 1995 zrušila hranice mezi signatářskými státy a tím umožnila volný pohyb osob, včetně migrantů. Za zvláštní zmínku stojí dokument OSN z roku 2000, Replacement Migration, čili něco jako migrace za účelem nahrazení, který dává do přímé souvislosti pokles porodnosti s potřebou řízené migrace. Uvádí konkrétní čísla, o kolik by se musel zvýšit počet migrantů v jednotlivých zemích za rok, pokud by státy chtěly stabilizovat buď tedy celkovou populaci, počet ekonomicky aktivních nebo poměr pracujících k důchodcům. A ty závěry ukázaly, že udržet celkový počet obyvatel je realistické s podobným objemem migrace jako v minulosti, ale udržet poměr pracujících k důchodcům, že by vyžadovalo migraci jaksi v mnoha vyšších číslech. A i když se ten dokument tváří jen jako taková neutrální demografická studie, která nevyzývá k nějaké konkrétní politice, tak ten dokument se stal referenčním textem pro různé promigrační materiály pozdějších let, jako byl třeba slavný dokument Open Society Fund z roku 2015, který doporučuje přijímat tedy 1 000 000 uprchlíků ročně po dobu několika let a rozdělovat je mezi ty členské státy. 15 000 euro na každého uprchlíka, aby to pokrylo ubytování, zdravotní péči, vzdělání a tak dále. Takových dokumentů je celá řada. Ale na počátku je tento, odvolávají se často na ten dokument OSN z roku 2000. Zamysleme se teď krátce nad některými těmi ideovými východisky těchto vizí a programů. Jedním z nich, a Jiří už to tady taky na to poukázal, je vlastně jakési postnacionální globalistické myšlení, které vychází z předpokladu, že lidé různých etnických a kulturních kořenů jsou v rámci moderní společnosti zaměnitelní. Nejenže mohou vykonávat stejnou práci, ale dosáhnout i stejné míry společenské integrace. A podle této představy vlastně imigranti z té subsaharské Afriky nebo Blízkého východu jsou pro společnost evropskou stejným kulturním a ekonomickým přínosem jako rodilý Evropan. Jenomže lidská společnost není jenom množinou autonomních pracovních sil, které lze zaměnit jako součásti stroje, ale je to prostě organický, historický útvar, v kterém hraje zásadní roli sdílená minulost, společná kultura, jazyk, hodnotový systém. Bez nich je ta společenská sounáležitost vnitřní nemožná. Místo toho se tu zhora zavádí model, v němž je národ chápán jako politický konstrukt, definovaný takzvanými euroatlantickými hodnotami a abstraktními lidskými právy. A tento přístup je bytostně antihistorický a současně protipřirozený. Víme, k čemu to nakonec vede.
vznik paralelních komunit, no-go zóny, nárůst kriminality, celková sociálně kulturní destrukce Evropy. Jak toto souvisí, ten můj název tady není uveden v tom programu, ale já jsem to nazval Velká výměna v éře technokracie. Takže o té velké výměně, to už jsem řekl, co ti myslím. Proč jsem použil ten termín technokracie v názvu svého příspěvku? Jedním z definičních rysů toho současného ekonomického modelu je, že stát místo podpory domácích pracovních sil a udržení kvalifikovaných míst spoléhá na masový dovoz levné pracovní síly. A to technokratické řízení společnosti, typické pro naši dobu, to je právě bytostně nenárodní, či dokonce antinárodní. Jakékoliv tradiční loajality jsou mu cizí. Ideální občan je pro technokracii, to je takový, který nemá nikde stálý domov. A tedy ani kořeny, je prostě volně směnitelný. A tato filozofie ta neplatí jenom pro trh práce, ta zasahuje i do základních prvků fungování státu, kterou, všimněme si, je vlastně salámovou metodou postupně krok za krokem privatizován, tunelován, tím, že kontrolu nad tou kritickou infrastrukturou a veřejnými statky přebírá soukromý kapitál. Tento proces stojí v základech takzvaného stakeholder kapitalismu. Někdy se to do češtiny překládá jako kapitalismus zainteresovaných stran, který nahrazuje ten tedy původní kapitalismus, ale i to demokratické rozhodování na úrovni politiky. A to právě tím technokratickým řízením, kde je faktický výkon vlády rozdělen mezi různé zájmové skupiny. To jsou ti stakeholdři. Což ve výsledku znamená předání exekutivní moci korporacím a na ně navázaným expertům. Stát za takových okolností přestává být suverénním aktérem a stává se pouhou administrativní jednotkou, formální skořápkou pro prosazování korporátních cílů. Na základě dohod, jejichž aktéři se necítí vázáni ani vůlí lidu, ani nějakými tradicemi, a už vůbec ne státními hranicemi. Vytváří se tu nový režim řízení a společenské kontroly, který svěřuje ta klíčová rozhodnutí úzkému okruhu finančních elit, globálních korporací, na ně navázaných expertních týmů, které mají možnost ovlivňovat veřejné politiky podstatně víc než voliči. Tento model ale z trochu jiného úhlu pohledu analyzovala socioložka Šošana Zubofová ve své knize Věk dohledového kapitalismu. Ona v ní popsala mechanismus, jak ty velké technologické korporace shromažďují a monetizují osobní data uživatelů, aby predikovali a ovlivňovali jejich chování. O to nebezpečnější je pak to propojení těchto firem se státním aparátem. Jsme se asi většina z nás radovali ze zvolení Trumpa z celé řady důvodů a stále se ještě radujeme, ale zároveň vidíme tady vlastně, že tady dochází k vytvoření jakési aliance vlastně toho veřejného sektoru a těch velkých, vlastně té takzvané mafie z Křemíkového údolí, kdy vlastně lidé jako Peter Thiel a Musk a další vlastně mají neomezený přístup k neuvěřitelnému množství dat o obyvatelích USA. A data, to víme, to je dnešní ropa. No a zastánci tohoto nového typu kapitalismu, který aspiruje na to nadnárodní řízení, tvorbu a kontrolu bohatství, ty prostě mají zájem na řízené migraci, protože pomáhá řešit vznikající demografická a pracovní dilemata. Celé to je provázáno s technologickými platformami, digitalizovanou správou, biometrickým dohledem a monitoringem migrujících skupin i jednotlivců. Exponenti tohoto modelu, což jsou ty velké technologické firmy, datové platformy, ale i třeba privátní, bezpečnostní a detenční společnosti, ty chtějí profitovat z těchto systémů, které umožňují státům i korporacím detailně sledovat migranty v reálném čase. Od biometrických databází přes digitální identity až po sledování polohy. Tento mechanismus usnadní pracovní migraci a efektivně zareaguje na potřeby pracovního trhu. Zároveň umožní kontrolu, selekci a eliminaci tzv. Nežádoucích toků, včetně snazších deportací, rozpoznání nelegálních přechodů hranic nebo auditování statutu migranta. Možná vás překvapím svojí prognózou, ale to, co jsme zažili v roce 2015, to se nebude už v dohledné době opakovat.
Tím se nemusíme strašit. Ty nelegální migrační toky budou dle mého názoru slabší a i kritika nelegální migrace bude tolerována. Na likvidaci historické Evropy bude totiž úplně stačit jen minimálně kritizovaná migrace legální, moderovaná dohledovým kapitalismem zainteresovaných stran. Lze se tomuto vývoji vůbec nějak ubránit? Snad ano. Blíže nereflektovanou slabinou tohoto režimu postnárodní technokracie, je podcenění role náboženství. A to jak v životě soukromém, tak veřejném. Ti migrační inženýři se spoléhají na to, že příchozí muslimové se na půdě postmoderního západu časem domestikují a sekularizují, že se rozpustí v tom tavícím kotlíku, no a získají novou pro potřeby toho zdejšího trhu tekutou identitu. Stejně jako ti sekularizovaní domorodci, kteří tvoří bázi takzvaného zombie křesťanství. To je docela pěkná metafora francouzského sociologa Emmanuela Toda. Tam jde o to, že tradiční křesťanské instituce a obřady, svatby, pohřby, slavení svátků, že stále tvoří určitou součást společenského života, jsou jakýmsi pozůstatkem té kulturní tradice a slouží k označování důležitých mezníků v životě člověka, ale už ztratili tu svoji původní duchovní funkci. Lidé občas zajdou ještě do kostela, ale jejich vztah k víře je povrchní, není spojen s žádným hlubším prožitkem nebo vnitřní otázkou po smyslu existence. Ale podle Toda tento zombie stav je taky jenom přechodnou fází. Dneska už se Evropa dostává do stavu, on používá termín nulitního křesťanství, jakési formy nihilismu, kdy ten náboženský motiv v životě člověka je zcela marginalizován. Nejenže už lidé nevěří v Boha, ale ani se nezabývají otázkou, proč jsou na světě. Vzniká jakási bezduchá civilizace, bez vize, neschopná odporu, ani pasivního, natož aktivního vůči vnějším otřesům i kulturním změnám. A myslet si, že po příchodu do tohoto našeho sekularizovaného prostoru se islám zachová podobně, že se obsahově vyprázdní a zdegeneruje, je naivní. Jak vidíme na vzniku rozsáhlých islámských komunit napříč západní Evropou. Já vím, to je téma, které tady bude pak rozebírat Michal Téra, tak jenom se ho dotknu krátce. Místo té integrace a sekularizace dochází spíše ke zvýraznění odlišností a k zesílení komunitní soudržnosti muslimských migrantů. A jen otázkou času, kdy získají demografickou, což nemusí nutně znamenat početní převahu. A pak se může snadno stát, že se pokusí nastolit jiný režim, než jaký se líbí Sorošovi se Švábem. Co říci na závěr? Evropa má jedinou možnost. Chce-li si uchovat či spíše obnovit svoji tvář, svoji historickou identitu. A to, když v reakci na tento kulturní rozklad, demografické změny a ztrátu morální orientace dojde významná část společnosti k závěru, že odvrhnutí toho transcendentního rámce lidského života, jak v té rovině osobní, tak společenské, že byla fatální chyba. A začne podle toho jednat. Snad tu už nějaké vlaštovky jsou. Třeba ve Velké Británii, kde ta sekularizace s islamizací zdá se došla nejdál. Tak letos o Velikonocích byl za posledních 10 let nejvyšší počet katechumenů, dospělých konvertitů. Podobný vývoj vidíme i v Belgii, ve Francii, kde nárůst religiozity každým rokem dokládá taková už legendární pouť tradičních katolíků, těch, kteří jsou kritičtí k těm modernizačním reformám po druhém vatikánském koncilu z Paříže do Chartres. Letos se ho zúčastnilo přes 20 000 mladých lidí, a když mladých, tak pod 20 let, tím myslím. Také ve Francii během Velikonoc bylo pokřtěno přes 10 000 dospělých, to je nárůst o 45% oproti loňsku, nejvyšší číslo za posledních 20 let. Samozřejmě nepřichází tato čísla z diecézí nebo komunit, kde se etablovalo takovéto progresivistické pseudokřesťanství, ale právě z toho ideově opačného prostředí, kde nevládne teda duch doby, ale živá víra, která se opírá o tradici.
Já jsem přesvědčen, že jenom takto ukotvená, rechristianizovaná Evropa, a to nejen co do počtu dětí, jejichž pokles je opravdu fatální, jenom taková Evropa může najít vnitřní sílu na to svést úspěšný zápas s islámem. Tak snad nebudu za nemístního optimistu, pokud v tomto vývoji spatřuji alespoň špetku naděje. No a když se k tomu občas přidají i nějaká dílčí vítězství i na té politické scéně, vítězství suverenistů nad globalisty, a tyto trendy, duchovní i profánní, půjdou ruku v ruce, tak to světýlko na konci tunelu by snad mohlo být na dohled. Ale pokud se tyto trendy zastaví, pak bude s Evropou a to po zásluze. Amen. Děkuju. Děkuji za váš příspěvek. Já tady přehodím prezentaci, jestli to půjde. Výtečně. Obvykle pomáhám moderovat tyto semináře, ale řekla jsem si, že když končí jedno volební období, takže se také krátce vyjádřím před diskuzí a přestávkou na kávu. Takže vážený pane poslanče, vážení panelisté, vážené dámy a pánové, vážení pánové. Ačkoliv se mluví o nahrazování unilaterálního systému s dominancí USA multilaterálním systémem, v realitě vidíme dva silné bloky proti sobě, mezi nimiž se přelévají nerozhodné státy, respektive státy, které té situace hodlají ekonomicky a politicky využít ve prospěch vlastních obyvatel a také vlastních elit. Nicméně politika USA v tom začala naznačovat jistý průlom v sjednání na Aljašce. Zajímavé je, že Euroatlantický blok má jako hlavní opěrné body vojenskou organizaci NATO s velmi autonomním postavením Turecka a pak politický rámec má tam linii USA a Evropská unie plus některé země Commonwealthu, zejména tam jde tedy o tu Velkou Británii, Austrálii a Kanadu. K nim se v asijské části ještě připojují Jižní Korea, Tchaj-wan a Japonsko. No a to je prakticky vše. Pro zjednodušení je budu nazývat Západ. Euroazijský blok má jako základní kameny své struktury Rusko a Čínu. Někdy se oficiálně či neoficiálně připojují k LDR a Irán. Čínu, Rusko a Irán vidíme například v BRICS. Spolu s Jihoafrickou republikou a Brazílií přidali se i další státy, bylo to velké halo. Nicméně teď se to rozšiřování chvíli pozastavilo. Ovšem objevila se tam jiná použitelná struktura, jejíž jednání tak prolínají s těmi jednáními BRICS, a to Šanghajská organizace pro spolupráci, neboli ŠOS. Jak se to neposouvá? No nic, tak necháme to zatím tak. Jo, FTF3. Necháme to. Tak, výtečně. To se tam nepropsalo. Tak nevadí. V té Šanghajské organizaci pro spolupráci nedávno jsme viděli její zasedání v Číně, které spojila s ukázkou vlastních vojenských sil. Mimochodem na to reagoval Trump, že se dívá. Jestli jste viděli. Bylo tam překvapivé množství zúčastněných států, ale i dalších pozorovatelů z Evropy. Například slovenský premiér Fico, ale byli tam i politici a bývalí politici z Maďarska, Bulharska, dokonce z Itálie. To je zajímavé si všimnout, že ta perzekuce až taková není a že některé ty státy si začínají uvědomovat, že se děje ještě něco jiného, než co se děje jenom v Evropě. Tak, a výborně, už se to proniká. Tak.
Takže tyto dva silné bloky se v čase přetahují o další země i o celé kontinenty. Větší iniciativa je teď na straně toho východního bloku nebo řekněme globální jih. Já tomu úplně nechci říkat jenom globální jih, i když se to teď používá, protože když je tam členem země s rozlohou největší na světě, která sahá až k Arktidě, tak jaký jih. Takže to no. Takže tyto dva bloky se přetahují, vidíme to například v Jižní Americe, tam teď a ve Střední Americe, postupně se to střídá, nedávno byla cílem toho přetahování Panama, teď je to zase Venezuela a v Africe tam jsme viděli sérii převratů, podle toho, jakým prismatem na to koukáte, se buď dají označovat za národovecké převraty, anebo za vojenské převraty. Záleží, jak to pojmete. Nicméně děje se, že vlastně nejvíc těch kvazi kolonií, jak se postupně zjistilo, že už to nebyly deklarované kolonie, ale pořád tam měly silnou pozici země, jako například Francie, tak ta tam ztratila nejvíce. Arabské státy sice udržují formální vztahy i se Západem, ale otáčejí svoji pozornost i na východ. Takže tady máme novou osu východ-západ, ale také západ versus, řekněme, globální jih podporovaný tím východem. Tam ještě určitě se ustálí to výrazivo, aby to vyhovovalo všem těchto kritériím. A daleko závažnější situace je aktuálně pro ty euroatlantické státy. Mají obří problém slabých a neschopných lídrů. S výjimkou Donalda Trumpa, ten je silný dost, ale obrací svou pozornost hlavně k řešení domácích problémů s nelegální migrací, upadající ekonomikou a široce užívanými drogami. Co vám to připomíná? K získání peněz na tyto hlavní cíle se prezident Trump nebojí zatlačit dosavadní spojence USA do kouta a získat od nich tolik peněžních prostředků, kolik uzná za vhodné. Slabí a vyděšení evropští lídři mu to jen usnadňují. Nevidíme žádnou sebevědomou evropskou politiku. S výjimkou pokusů Maďarska, Slovenska, občas Polska nenechat se semlít Evropskou unii, ovšem jsou za to průběžně šikanováni ze strany vedení EU a od jiných členských států. Takže Západ slábne ekonomicky i politicky. Východ a globální jih sílí. K oslabení Západu přispívá i vnitřní konflikt v Izraeli. K úpadku Západu přispívá důraz na klimatickou politiku, viz Green Deal, emisní povolenky. Už tomu ani neříkají globální oteplování, ale je to zjevně program přesunu finančních prostředků od střední třídy zejména k finančním a dalším elitám, které na tom hodlají vydělat za každou cenu. I za cenu ožebračení velké části populace bez zúčastněných zemí. Porovnejme si Evropskou unii s Mercosurem a ASEANem. Organizace zemí Jižní Ameriky, Mercosur, se snaží svým zemím zajistit lepší exportní podmínky, například do Evropy. Dělá to též pro své státy Evropská unie? Nezdá se. Naopak, z uzavírané smlouvy EU-Mercosur se evropští a i naši zemědělci psychicky hroutí, nijak jim nepomůže. A občas pak z toho hroucení pokropí nějakou budovu odpadním materiálem, který jim zbyl. ASEAN, Sdružení států jihovýchodní Asie, se snaží o vzájemnou podporu svých členů k vyššímu ekonomickému růstu. Odbourávají vzájemně tržní bariéry, uznávají si vzájemně profesní vzdělání, spolupracují na integraci burz členských států, tedy se vzájemně efektivně podporují a neomezují své členy v navazování i jiných ekonomicky a politicky výhodných kontaktů. Dělá tohle Evropská unie? Uznávání vzdělání v EU je často jen na papíře. Mám s tím osobní zkušenost. Studujete dlouho ve Francii, diplomy dostanete, ale když nejste Eva de Croix,
Tržní bariéry jsou v EU odbourané tak, že už je to nevýhodné pro ty ekonomicky slabší státy, viz krachující firmy v České republice. Kolik máme českých bank, velkých obchodních řetězců? Kolik technických firm, které nejsou provázané na Německo? Ale za to nám toho EU spoustu zakázala a ještě víc toho dlá spustit. Budou o tom jistě mluvit kolegové, hlavně v druhém panelu. Závěrem. S integrací v Evropě se to dle mého osobního názoru přehnalo. Zastavit to tehdy na úrovni našeho vstupu do EU by bylo i dnes přínosnější. Ale v Evropské unii a ve všech těch koreperech a výborech sedí úředníci, kteří žijí byrokracií a pro byrokracii. I kdyby měla Evropa padnout, ve smyslu Evropské unie. Naši západní partneři z nás hlavně čerpají peníze na úkor českých občanů. Velmi mě překvapí, pokud Evropská unie zásadně nezmění svou podobu v následujících 3 letech. Protože to se má spustit ten Green Deal, to se má spustit migrační pakt a tak dále. Bohužel může to být i k horšímu. A třeba budeme nuceni se znovu rozhodovat, co je pro nás lepší. Děkuji za pozornost. Děkuji a tím současně končím vystoupení panelistů v prvním panelu a je prostor pro několik dotazů a pak bychom si dali přestávku. Takže vítám prvního tazatele, až si to rozmyslíte. Prosím, pan Štědroň, pan docent. Já se jmenuji Štědroň, jsem z České manažerské asociace a domnívám se, že bychom měli provést reformu politického systému, kterou jsme také v asociaci publikovali. To je vše. Děkuji za stručnost. Je to takový apel a můžete se přihlásit i s podobnými apely a výzvami. Prosím, pan Martin. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych měl připomínku a vlastně i dotaz k panu Semínovi, který tady hovořil o těch nebezpečích toho pronikajícího náboženství do té nenáboženské nebo povrchně náboženské křesťanské společnosti. Tak já jsem zastánce takového řešení té oblasti náboženství nebo té ochrany zakotvit jako ústavní právo tam, aby ty náboženské projevy nebyly veřejné. Aby to bylo každýho soukromí, domácí, klubová nebo sektářská věc. To znamená, že by museli z veřejnosti zmiznout kříže, hvězdy, židovský, islámské symboly a každý by prostě mohl svobodně tohle uzavřené komunitě provozovat. Jo? A k tomu bych ještě řekl, že poslední sčítání lidu se tomu sválně vyhnulo. Já sám jsem byl iniciátor té otázky, aby se to nasčítalo, ale aby tam byla otázka jako trochu jiná, protože významný podíl lidí v něco věří, řekněme věří v duchovní rozměr života, ale odmítá instituci. To znamená náboženství jakoby řízení. No a to samozřejmě poslední to sčítání lidu vůbec vynechalo. Tak se ptám pana Semína, nebo kdo by na to odpověděl, komu by se taková otázka v novém parlamentu líbila navrhnout ústavní změnu náboženství jako domácí soukromá věc. Děkuji. Děkuji za zajímavý dotaz a jestli můžu také ještě, než předám slovo panu Semínovi, protože jsme před volbami a taky jsem jeden z kandidátů 4. místo v Praze. Takže máme tady i 3. místo v Praze, pana Nerušila. Takže se cítím kvalifikovaná se k tomu drobně vyjádřit, že v zemích Evropy, kdy se toto zavádělo, že by se neměly používat ty náboženské symboly, tak to pak dopadlo tak,
že persekuovaní byli příslušníci křesťanských církví většinou a naopak ti, kdo vyznávají islám, ti si z toho absolutně nic nedělali a dodržují to jen málo. Takže to bychom velmi neradi, aby to dopadlo. Tím pádem, já si myslím, že Česká republika a v různých těch statistikách Evropské unie, ještě dlouho před vstupem, když jsem si je četla, tak Česká republika vycházela jako jedna z absolutně nejvíc ateistických zemí v EU a v Evropě, nebo v budoucí EU před vstupem a v Evropě vůbec. Nicméně u nás je tradiční i taková velká tolerance vůči historicky zakotveným náboženstvím. A poprosím pana Semína. Já myslím, že ten model, který jste navrhl, v podstatě odpovídá tomu radikálně liberálnímu osvíceneckému modelu, tak, se kterým třeba přišla francouzská revoluce. Jo, a tak víme, to nebyla zrovna jakoby pokojná alternativa k tomu režimu, který chtěla nahradit. A myslím si, že tato vize vychází z nepochopení toho, co je náboženství. Náboženství ze své podstaty má svůj veřejný rozměr, nemůže být schováno jenom do toho soukromí, protože to je vlastně základní životní motivace. Čili ta dává smysl jenom tehdy, když se promítá nejen v tom osobním životě, ale i v tom životě veřejném. Z čehož neplyne závěr, že náboženství musí zavést nějaký tvrdý monolitní řád, kde vlastně všichni jsou vyznavači téhož náboženství. To z toho neplyne. Náboženská tolerance je jistě možná a dokonce i správná, ale přesto nelze prostě náboženství odebírat ten celostní rozměr a uzamykat ho prostě jenom do toho soukromí. Myslím, že už to tady Vlaďka zmínila, konkrétně třeba islám to nikdy nepřipustí z podstaty věci, protože na rozdíl třeba od křesťanství, kde je určité dělítko mezi tou sakrální a profánní sférou, tou posvátnou nebo náboženskou a tou světskou, islám nezná toto rozdělení ze své podstaty. Jo, já vím, že jsou mezi námi větší odborníci na islám než já, ale toto dělítko tam chybí. Jo? To znamená, že islám v tomto smyslu je politické náboženství. A myslet si, že prostě můžeme tímhletím zase jakoby konstruktivistickým přístupem k životu vymezit islámu, tak si klidně jako hoď tu dečku směrem k Mekce, ale jenom doma, že to je prostě naivita. No. Pan poslanec? Abych se k tomu taky rád vyjádřil jako osmička ve Zlínském kraji, tak ať se taky přihlásím k tomu, na kterém jsem místě. Tak já si myslím, že tam je problém to vymáhání. Protože pokud bychom na to přistoupili, že to tak bude, což na jednu stranu to vypadá logicky, ale tak si představte, že to budete muset vymáhat. Co to bude znamenat, co tu v tou společností, hlavně teda u nás ještě tolik těch muslimů není, ale samozřejmě to si myslím bude nepřijatelné i pro jiné náboženství, takže podle mého názoru by to vedlo dosti k rozklížení společnosti, hlavně teda na západě, jo, pokud by na to přistoupili. Ale myslím si, že je to přesně to, co my nechceme, abychom někoho perzekvovali. Že toho bych se fakt bál, abychom tady nestvořili nový Řím. Že Řím vlastně pronásledoval křesťany a víme, jak dopadl. Tak já poprosím o 2 dotazy a pak bychom si už dali tu pauzu, protože abyste se trochu vydýchali. Takže prosím. A pak pan Kuras ještě, jo? Dobrý. A ještě paní... Dobře, tak dobrý den, moje jméno je magistr Petr Nejedlý. Vystudoval jsem teologii na Katolické teologické fakultě, teda učitelství, ale přehled teologické nauky, takže jako přehled by byl nějaký. A můj dotaz spíš od toho náboženství bych obrátil na občanskou a osobní statečnost. Znáte pana Masaryka určitě všichni, že jo? Já taky, byl to prezident.
A ten měl takové jedno heslo. Nebát se a nekrást. Položím zásadní otázku. Báli jsme se a kradli? Bojíme se a krademe? To je to podstatné. A teď se tady nastínilo něco jako, že pan Fico a pan Orbán jsou stateční mužové ve středu Evropy, byť osamocení a byť perzekuováni, ale neříkají, že Slovensko je, když to přenesu americké řeči, the first of Slovensko, the first of Hungary, the first of United States. Může být taky Česká republika, the first of Czech Republic. Děkuji a prosím tedy ještě pana Kurase a potom Děkuji. ještě paní Haškovou Kůlič a odpovědělo by se na to dohromady, to bylo asi ideální. Pak ještě další dotazy bude možné klást v druhém panelu. Já si vzpomínám z dětství, ještě v první, druhé třídě jsme měli předmět zvaný biblické dějiny. A nikdo po nás nechtěl, abychom věřili v Pána Boha, ale naučili jsme se spoustu velice skvěle dramaticky psaných příběhů, které byly morálně poučné a historicky nějakým způsobem vlastně nás zakotvili to, na čem stojí západní civilizace. A já bych navrhoval, aby se ve školství obnovil předmět biblické dějiny jako napínavá literární četba, bez toho, aby byl někdo nucen věřit v Boha a z těch příběhů buď k němu dospěje, nebo nedospěje. Děkuji. Nyní paní Eliška Hašková-Kůlič. Prosím, si to zapněte. Pardon, jenom prosím zapnout si mikrofon dole. A také jsem se dovolila invokovat Tomáše Garrigua Masaryka a chci vám přečíst krátký výňatek. Ad vocem, to jsou jeho slova, ad vocem politika. Snad je to pravda, že jsem se k politice narodil. Aspoň všechno, co jsem kdy dělal a co mě zajímalo, směřovalo třeba nepřímo k politice. Ale politikaření mě nikdy nestačilo, ať šlo o ideály nacionální nebo sociální, nebo také, jak chcete. Stál jsem proti Kocourkovu a Hulvátovu. A politiku jsem žádal rozumnou a poctivou. V tom smyslu jsem řekl, že ani samostatnost nás nespasí. Já jsem viděl v politice nástroj. Cíl mě byl náboženský a mravní. Ale věděl jsem, že musíme být politicky svobodní, abychom mohli volně jít svou duchovní cestou. Ani dnes neříkám, že by stát byl splněním našeho kulturního poslání. Musíme přispívat k budování Civitatis Dei. Tomáš Gaspar. Za to se podsplatí. Krásný příspěvek, děkujeme. Takže požádám naše panelisty, jestli k tomu chtějí mít nějaký komentář, nebo příspěvky, a pak už bychom vyhlásili. Jestli pan poslanec. Takže pan poslanec nedával pozor. Příspěvek pana Kurase, pana Izáka Nejedlého a paní Haškové Kůlič, jestli chcete k tomu se vyjádřit souhrnně. Takže pan Valenčí, pan Lucen. Jenom velmi stručně, já si myslím, že naše Dasein, to přítomné bytí, by mělo být ozářeno chápáním smyslu, ale že ten smysl bychom měli hledat nejenom v transcendentnu, ale i v představě takové té lepší budoucnosti, ale podložené
ne fantazijní, ne nereálné, ale takové, to je, jak bychom mohli žít, kdybychom žili normálně. To je hlavní. Já myslím, že to byl naprosto skvělý závěr tohoto prvního panelu a zvu vás na drobné občerstvení a znovu bychom zahájili ve 3/4.